Radku, 500 kanadských bodů v extralize, to už je slušná porce. Co na to říkáš? Že už ta kariéra se blíží ke konci asi. Ale abych pravdu řekl, nikdy jsem to nějak moc nesledoval. Já si myslím, že poprvé mě Vlady Růžička upozornil na to. Nikdy jsem to nesledoval, nebo takhle nějak nezdílel jsem k tomu. Vždycky se snažím dělat svoji práci, co nejlíp umím, a neřeším, co, kolik bodů nebo takové nějaké statistiky. Takže si to čekání na tu 500 nějak neprožíval podle toho, co říkáš? No vůbec, vůbec. Abych byl upřímný, tak je to úplně jedno. Mám jiný osobní cíle a pro mě je důležitější, aby Extraliga zůstala tady v Chomutově a dál Piráti mohli vychovávat hráče a pro A-mužstvo a posílat je do světa. Já si myslím, že to je prvořadější než nějaká Ludovo 500. Vybavíš si ještě vůbec svůj úplně první extraligový bod? No, tak to rozhodně, člověče. To bylo na Spartě, myslím si, že to byl rok 97 a hráli jsme proti Havířovu a dal jsem v tom zápase 2 góly, no. Takže to, na to se nezapomínám. Ten tvůj 500 bod byl, řekněme, trošičku kuriozní. Kolikrát se ti stalo, že jsi měl asistenci po rybičce? No, mockrát se to nestane, no, tak snažíš se těm spoluhráčům vytvořit nějakou situaci tak, aby buď mohli zakončovat, nebo měli výhodu v té přihrávce a v náskoku, no, takže to padlo tady zrovna na 500, tak určitě si to budu pamatovat, to je pravda, takovýhle věci člověk nezapomíná, ale říkám, důležitější jsou ty výhry se počítat a vyhrávat ty poslední zápasy. Vyšlo vám to s Markem Tomicou vlastně na jeden zápas. Marek Tomice 1000 zápasů, ty 500 bodů. Řešili jste to nějak po zápase? Vůbec, jenom jsme si popřáli, říká Máro, tyjo, člověče, klobouk dolů, protože jako 1000 zápasů, to je fakt jako velký číslo a respekt před ním, no, jako dá se říct, že ta kariéra, já si myslím, že ještě něco odehraje s jeho shapem a s jeho hokejovým zápalem. Takže to číslo si myslím, že ještě trošku naroste, ale jako klobouk dolů, to jako má u mě obrovský respekt. Z tvého pohledu, jaký byl ten zápas v Pardubicích? Trošku divoká přestřelka nakonec? No, tak rozhodně, jako já si myslím, že, hele, když to řeknu z toho negativního, tak dostali jsme jako neskutečnou ránu zadarmo, ještě teďkon, že prostě musíš hrát 60 minut, jo. Že i za stavu 6-1 musíš být obezřetný a prostě hrát tak, jak kdyby to bylo 0-0. Samozřejmě to je těžký s tou naší českou náturou, ale prostě se to musíme naučit. Jo? Ať je ten stav prostě jakýkoliv, ať je to 6-1, 1-0 nebo 2-0, prostě musíš se naučit hrát, když vyhráváš, tak abys ten zápas dotáhl do vítězního konce, protože teď na konci sezóny to bude hrozně důležitý. Na druhou stranu je zase skvělý, že bylo tam plno krásných věcí, jo, plno krásných akcí, jo, ještě plno šancí a to je přesně hokej, který my musíme se nějakým prezentovat a prostě takhle hrát. Jo. Na puku silný, přihrávat si, zakončovat z jedniček, tlačit se do brány, jo, tak prostě plno situacích jakýchkoliv na ledě prostě padaly góly a to je přesně ono, udělat to co nejvíc členitý. Co nejvíc zajímavý pro toho golmana, aby z každé pozice prostě byl se bál a bylo nebezpečný skórovat. Dá se tedy říct, že je úplně odlišný výkon ve srovnání s tím domácím zápasem s Litvínovem? A tak to je, prostě víš, v tom sportu, jo, samozřejmě zrovna to padlo na takový důležitý zápas, jo, kdy jsme se mohli těm Varům přitáhnout a samozřejmě domácí taky zápas, jo, že fanoušci byli možná smutný, my jsme byli z toho taky přešlí, ale prostě takový zápasy jsou, jo, když se ti nedaří, kdy ti nejezdí nohy, ale já si myslím, že i v takovýchhle situacích bychom měli být hrozně chytrý a samozřejmě ty mladší hráči poslouchat ty starší, aby přizpůsobili tu hru tomu zrovna momentu, jaký hokej předvádíme a uhráli to třeba na remízu nebo prostě s jedním gólem dole a pak si sedneš do kabiny, vydecháš to, že jo, upravíš si to, učešeš si tu hru a nastartuješ to trošku jinak. Když se ještě vrátíme k té 500, tak asi velká pomoc od spoluhráčů, když člověk dosáhne na takovéhle velké číslo. Tak já bych hlavně chtěl poděkovat své rodině, jo. Že by umožnili vykonávat tady ten krásný sport a za to jim vlastně vděčím, kam až jsem mohl dojít.
samozřejmě svý ženě, dětem, psovi a samozřejmě spoluhráčům. No. Já si říct za celou kariéru a jim musím poděkovat. Hrál jsem s plno skvělýma hráčema, zajímavýma a vážně jsem si to užil. A samozřejmě taky trenérům a realizačním týmům, jo, protože bez nich by to nešlo. A vím, že to někdy měli těžký, ale děkuji za tu trpělivost a moc si to vážím.